Čus, já jsem Videjka a dneska tady mám další videjko z našeho simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme Lucky Block simulátor a jak si můžete všimnout, už jsem se konečně oháknul do zimního kabátu, díky moc. Za to, že jsem našel tady tady tu nějaký skin od vás, myslím, že od Miriam, myslím, že jsem ho měl, ale to je jedno. Nicméně, dneska tady máme Lucky Block simulátor, což je taková trošičku novinka. V Robloxu jsem žádný takovýhle simulátor nikdy v životě neviděl, ale jde v podstatě o to, že budeme ničit Lucky Blocky, z kterých nám budou padat věci, jako já nevím, různý věci různých variant, různý rarity, jako třeba tady to bylo, že common, uncommon, rare a epic itemy, prostě jenom z toho budou padat věci, které potom musíme tamhle v tom kruhu prodat a za to získáme peníze. Takže takhle budeme v podstatě vydělávat. No a samozřejmě tady máme pety, klasika, že ano, prostě nejlepší je za 30 tisíc, že jo. To zase dopadne, už to pětná nevidím. A Martine, nemáš peníze, neskoušej to. já na to jenom kliknu, že už, co se stane. Jak už jsi chtěl koupit ten nejvíc epic egg, ne? Prostě, aby to mohcal. Boha. No a jo, bude to zajímavý, ani nevím, jak to vypadá jako na konci, jestli samozřejmě tam bude nějaký hunt o to, kdo bude jako nejlepší v Lucky Blockách, to vůbec nevím, ale zjistíme to určitě. Máme se na to těšit. Pokud se vám bude videjko líbit, znáte to, když tady bude 1000 lajků, bude to super. A Martine, pojď si pro krumpáč. Jo, jdeme na to. Nice. Oh. Lucky Block Breaker, můžete tam ničit Lucky Blocky, no a počkej, jestli to zapíná. Tady to bude někde. Tady asi ty budeme vidět. Jinak podívej se na název toho simulátoru tamhle nahoře, tam to někdo nepředělal. To není pet simulátor, jak to ničí? Okej, okay. Jdem na to, je to zapnutý a okej, okay, tady máme teda toho sellera, čuč na něj. A Katra, koukám, že on nám teda nemůže jako nic prodat. Já jsem si myslel, jestli nám třeba neprodá jako lepší pickaxe potom, ale evidentně asi ne. Ale mrká. Mrká, to je důležitý. Hele, tak já už tady mám teda první Lucky Block. Jaj! Já se taky kouknu. Hele, dostal jsem z toho jabka a něco zapečenýho, nevím, co to ty kráso je. Schválně, co to je? Bread and butter, tak to není zapečený, no. Já dostal dvě potet kaktus, rare. Potet kaktus? Nevím, nemám tušení. A music disk! Ty máš music disk? Yeah. Počkej, takže by teď bude mít jako zároveň hudbu v pozadí, jo? Mi chci říct. Dobře, no, nech to tam, prostě máme hudbu pozadí a spolu tím můžete být spokojení, že tam nebude ticho. Ježiš, a to je divný, prostě, že tady mám takhle hudbu prostě přímo od nich. A pak úplně dostanu ten copyright, já už to teda vidím, hej? Jo, no, jenom prostě stáhnu ty video rovnou. A teda možná ještě méně nahlas, protože přece pro... hudba. Co? Je, yeah, Martina to zabilo, nejenže ty Lucky Blocky můžou prostě vám dávat věci, ale vás můžou i zabít. To je super. No počkej. Co? Já přišel o věci. Jako fakt? To bych třeba nečekal, že můžeš takhle přijít o věci, že tě to zabije. No já to jdu prodat, já už mám, což je jenom stováka. Co? Tak aha. To jsem byl skimerovaný, já jsem si nešel prodat tam ty věci. Hele. Do have your pet follow you vážně. Again? On the pink pet? What the f... Už zase Martina zabilo! Když to furt zabí? Hele, koukám, že tady máme daycare zase pro pety, nově, ale to je novinka. Protože tady je teda udělaný tím stylem, že my ho tam dáme a... V podstatě ty si ho potom toho peta můžeš vzít zase zpátky, jako když ho budeš chtít jakoby mít za sebou. Však to myslím, ne? Oh, tak to je nice. Takový jakože nový je to úplně, no. Oh, další chleba jsem dostal. Tamhle koukám před náma i nějaký strom. A má animovaný listí, vidíš to? Je, já dostal creepera! Já dostal taky creepery. To je nice. A je epická rarita, hej. Je hodně dobrý. To se zvědavý, kolik teďko za toho creepera dostanem. Oh, knížku. Oh, nice. Já to radši jdu prodat, protože nechci dopadnout jako Martin. Jak to Martin vždycky vykopé a pak to nejradši prodat, aby ho to zase nezabilo. Chudák. Jako radši, no. Radši, já se ti vůbec jako nedivím, jako co si budem. Oh, další knížka. OK. Čuž na ty stromy tam vzadu, by the way. Martin to vyhodil?
Co? Proč tam vyhazuješ věci? Jen tak for fun? Jo, počkej, já už ho mám zpátky, dobrý. Já jsem si úplně říkal, že proč vyhazuje věci jen tak prostě ven. Divný je to, jo. A mi přijde, že možná tamhle ty stromy, co jsou tam vzadu, tak, že to je z Twilight Forestu, ty kráso. Alespoň teda mi to tak přijde. O, další věc, ukaž to tady. O co, že to je z Twilight Forestu? No jasný, čuč, máme tady tu světlušku. Přímo tady je ta světluška, kámo. To je prostě z Twilightu. Nevím, Vez, jak ten, tak počkej. Nevím, jak to ten cápek to tam teda jako dal, ale je to teda mega hustý teda. Bych nečekal takhle v simulátoru prostě z Twilightu takovouhle věcičku tady. Oh. A zároveň tam teda máme taky strom, který jak můžete vidět má fakt jako animovaný listí, což si myslím, že je taky teda z Twilightu, ale... Počkej. To bych ti oh, pomal. Takhle. Hustý, počkej, co? Proč je tam takhle animovaný Enchanted Language? Kde? Na tom listí? Co? To ani sám já nevidím. Ty dva... Jo, tamhle, aha. Okej, okej, tak to je mega hustý. Koukám, že to je za 20 000 coinů. Vypadá to, že ty coiny asi bude trošičku těžší schánět. Protože jako bude, si... no. Co si bude? A tady máme 100 000 zónu. Počkej, 100 000? Jako vážně? A tady máme... Za 2500 zónu. No tak, tak to počkej, no tak tím pádem ta 100 000ová zóna je jako poslední. Viděl bych to tak. Já jsem si myslel, že právě ta zóna, jakoby co je ve prostřed, tak bude vždycky jako poslední. Ale máme tam nějaký lehátka, Martine, pak si tam můžeme lehnout. Přesně tak. To bude fajn. Můžu to, jabko to, já mám jabko u sebe, já to jabko nemůžu sníst. Já jsem myslel, že bych jako se mohl najíst, tam ho prdlajs. Velká, protože je to kytka. No jako je to kytka, ale já si chci najíst. Ach jo. Tak, já to prodám. 600, počkej, tak jdem otevřít to, já asi půjdu otevřít už. Prvního. Tak schválně, co tam bude. Ta... Pořádko! Jo, a jsem rychlejší, paráda. Nice. Hajzlo. Ježiš, mám 150 minus. Já jsem si nabral banány, víš co, zase. Do háje. No jo, tím, že jsi nabral banány, tak si rozbil tu minihru. Ano. Jako vždy. Že bych dal kuřátko do daycare? Už? Jako můžeš to tam zkusit dát? Jako mě by zajímalo jako tam, jak to je tím stylem, že jakoby potom se ho chceš vzít zpátky, protože tady to je napsáno, že place your pet on the bed, feel free to pick your pet up later. Že v podstatě ty ho tam dáš a ty se ho prostě můžeš zase vzít zpátky, ale pak je tady něco ještě jinýho. To have your pet follow you again, once your pet on... No, place your pet on the pink pet. Počkej, tak jak to funguje, já ho tady teda hodím teda na tohleto. Jo, teď by zase začne následovat. Možná to chápu, že ty když ho dáš možná na ten, do toho daycare, na ten modrej, tak on jakoby tě nenásleduje, jakoby odpojí se od tebe. Ale když ho potom vezmeš a dáš ho na to růžový, tak ty zase bude následovat, pokud to chápu dobře. Vidím to tak, a proč se vyhodil banán? Já jsem chtěl jenom předat a hnout v inventáři. Martin vyhazuje banány. Má jich tolik, že prostě tady může jen tak vyhazovat. Hajzla. Prostě tak, mám banán a dvě čárky. Banán a dvě čárky. Ach jo. A zatím jako pohoda. Je to fakt teda jako pomalý, co si budem. Musíme teda fakt jako hodně... Budem muset hodně minovat ty lucky bloky. Ale trošku mě zaráží teda, že jako furt mě ještě nepostihlo nic jako zlýho. Že Martina už dvakrát a mě nic. Neboj, to přijde. Mám asi zatím dobrou karmu. Nebo jako, je to divný, co si budem, no. A nebo to chce, abys vyhrál. Že by poprvé. Ale hej, jdu si otevřít vejce. Nice. Je koza. Máš kozu a co to dává koza? Kozala má lak. Jo, má lak, ty. Cože, takže budeš dostávat daleko lepší věci, co? Třeba no tady jako... ten lak je aspoň užitečný. No tady teda je dobrý, no, protože to budeš dostávat samý ty creepery, že jo, co máš? Já dostal 8 creeperů, 4 komony. To si děláš ze mě srandu, ne? Počkej, já to jdu prodat. Ty někdy, že máš 800, to si děláš legraci. Prej, no ono to chce, abys vyhrál, no to ti budu věřit, ty kráso.
To ti budu věřit. A teď se otevře další. No a já mám Pepe the Frog, no, paráda, no, já mám Pepe, no, takže super. Já teď mám už 18. To si děláš se mě fakt srandu, ne? Pomyslíš, že není tvoje Lucky Bloku. Tohle to fakt není fair kvůli tomu, že dostane to její lamu, tak já... Ne. Kurňa! Yes! Yes! Počkej, ale, no, ale ty fakt ty věci tady nejsou, do háje! Ale jo, je to blbý. Do hajzlu, dej mi krumpáč. Tak, no, aspoň, já mám aspoň jump, takže já můžu aspoň takhle vyskákat tady nahoru, no jo. Počkej, tam něco bylo, nejsou tam lepší lavky, nejsou tam lepší lavky bloky, škoda. Běž zpátky, kozo! Kozo? A tak ty můžeš furt si brát ještě další pety, že jo, přece jenom. A... No ale koza mi utekla to. Ona ti utekla? Nebo ne, ona chtěla utéct z daycareu. Jo takhle, já myslím jako, že ty si tam přímo dál, jako tak, nebo ona před tebou utekla do toho daycareu, víš? Ne, spíš ona chtěla utéct z toho daycareu a chtěla za mnou. Aj. Ale já jsem ji tam strčil zpátky. Vypadni! Prostě chudá koza. Ach jo. Ne, to si fakt děláš legraci, 2900, jako tohoto není normální, jako. Další vejce. Já ti přeju, aby si prostě měl ty nejhorší, nebo jedny a... Ne, dobře, tak ty nebudeš mít jedny a ty samý věci v těch vejcech. Nebudeš mít, fajn. To je... Jak to prostě tahá zase zpátky. Počkej. Já chci taky kozu. Jak to, že se za mnou to tak koza a Pepe dostali? Já jsem je zavřel. On je zavřel, vás se tam k němu dostali, tak to je dobrý, aspoň ho následujou furt, že jo. Dobrý, počkej, to se mi zase jako na féra líbí, co si budem. Jo, plejsni Peta, jo, já ho musím dát na ten lapis blok. Na lapis blok? No a ty jsi dával předtím kam? Jako normálně na... Jo, přijde, kamže jsi dal teda? Ty jsi, vlastně to, ti to přehodilo jinam, nebo... Já jsem to dal na lapis blok a teď jo. Jo, koukám, vlad. A hodilo to do té Ikeru a vlastně mi to už nenasleduje. Nice, tak počkej. Zajímavý. Ovlivní to ability? Mám prase, já chci tu kozu! A tak aspoň budu minovat rychlejc. Tak počkej, tak já to schválně zkusit. Tak já tam teda dám taky teda kachňátko, nebo kačenku, okej, okay, šup. Ne. Musíš to... No. Jo, takhle, okej, okay, prase. A ability to má furt stejný, nebo ne? Jo, furt jo? To má stejný ability. Tak to je fajn, to je zase docela dobrý. Sakra, kuřátko. Aj. A co jako kdybych si už to začíná. Co jako kdybych si vzal kozu? Jakoby tu no tvojí. To už je moje. No já bych si třeba přivzal a přivlastnil bych si ji, víš co, že bych to takhle ochcel. Třeba by to fungovalo, co ty víš? No tak kdo ví, no. Jako, stopro by to byl jeden z těch nejhorších bugů z mýho pohledu. No to, teda, jo, no, to si budem, no. No, já jsem teda získal díky praseti teda Mind Faster, teda nepřijde mi, že by to byl nějaký extra rychlejší. On má zase kozu! Nechceš mi investovat? Nebo dát? Co? Jak jí tam prostě dal a ne, že jakože by mi jako dal? Hele, nechceš jí, jo, já jsem dostal další kozu, nechceš jí a já, no jo, já bych si jí vzal. Nechceš kuřátko? Černlaj si, já nechci žádný kuřátko, ty vole. Žádná, no ty vole další prase, no, paráda, takže jo. Nic takovýho, Martinovi prase nedám. Neboj, mě už padlo. Nikdyž, počkej, já bych to mohl vochcat. A čum no, ty lidi jak na to? O ne. Yes! No to jde! Protože já měl ten papír jeden, že jo? Já jsem to hodil, je moje. Ale pozor, nepřidal se ti to jako atribut. Ne. Nemáš to tady? Ne. To mi neříkej. Prosím, ne. Pojď se kouknout! Do hajzlu, a já potřebuji ještě se banán do hajzlu. To ne, já chci ty... Už mám aspoň 40. Mně zbývá jenom ten lak. Martin už má všechno, že jo, zase, že jo. Bože. Já chci kozu. Podělanou jednu kozu. Co víc si přát? Ne! Tohle to ne! Dobře. Takže 2-2. Ano, je to 2-2. Boha můj!
Co, on si otevře dva lucky bloky a má z toho třeba 5000 a já budu mít teprve tak ani ne stovku. To je fakt super jako. Velice vybalancovaný. Total, no šuč mám 60. Hele, už jdu. Co už jdeš? Ne, že mě to zase zabilo. No takhle, já říkám, co už jdeš, co? Ne, proč? Dobře, tak je to na stejno furt, 3-3, že jo? 3-3! My se prostě nikam dál nedostaneme, tyjo, to je... Možná si cože jsi to otevřel, kolik ty to z toho vypadlo? Děláš si ze mě srandu? To padá normálně. Normálně? Šmareno, tak to se na to hodně zvedavě. Otevřu tady další. Příště jsem na to fakt zvědavý lidi, kolik nám toho fakt bude padat. Což to kolik z toho vypadne tři... Díky. Sakra, on by vzal chleba s máslem. Ano. Chleba s máslem se salámem. Tak, 310, no, ještě kousek a snad budu mít kozu teda. Napijte má koza, proč to nemohli dát na to, na prase, že jo? Já už bych chtěl dvě prasata prostě. To by bylo fajn. Takže co ten creeper. Boom. 371. Ten creeper mě přijde, že je zapádil. Teda aspoň teď mi to tak přijde. Už máš 4000. Asi jo. Já na tebe koukat nebudu, jak máš už ty 4000. Ale to je hrozný luck prostě, jako si to vem, že jako ty dostaneš kozu a já ji furt nemám, kurva. Jo no, větší RNG než battle. To teda, ok, hele, počkej, 510, tak prosím. No! Sláva! Nice. Tak, dobrý. Mám kozu, takže jdeme vydělat peníze, nebo jak chceš, Martin, jestli chceš teďkom to že by si investoval do první další zóny? Jo, klidně můžem. Že vlastně ty máš jako peněz teďko jako habaděj, takže jako jestli chceš toto investovat. Takže... OK, tak Martin už to investuje. Ukáž, jak to vypadá. To jsem hodně zvědavý, jak to vypadá, ty krásy, jak to je duhový. A to je v podstatě ten castle, tak to je z Pet Simulatoru? To vypadají jiný věci. Fakt? To jsem na to zvědavý, a škoda, že tady nemáš jako i toho sellera. Kurva, počkej. Pojď. Já jsem z toho dostal ovci. Já taky. Už mám... Osm. No, já tři jsem z toho dostal ovečky. Kolik máš? 6800 koukám, no, takže máš... Dostal jsem z dvou lucky bloku 3000, OK. To je docela dobré. A teda, budeme kupovat uncommon eggy? No, jako v podstatě mohli bysme, anebo si to můžeme jako teoreticky už jako nechat na příště. Přece jenom jako teda musím říct, že ta první zóna nám teda jako zabrala hrozně moc, co si budeme jako. To jako ono. Fakt jako dlouho jsme to tady minovali, takže v podstatě mohli bysme to natočit příště, lidi, jo, chápeme se. Dáme příště teda další zónu, kde budeme teda hlavně teda jako takhle už sbírat už teda zase další prachy a podobně a bude to zajímavý. Takže pokud vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme příště, když tak u nějakého dalšího pokračování. Chápu se. Tak zatím, čus. Ahoj.